Ozap, vidíte u dalšího videa, dneska tady jsem zase v Yokboxu a budeme tady pokračovat v té vesnici, kterou jsme právě našli, jak můžete v minulém díle. Úplně hrozně s tím, jste mě zaspavovali s tím mečem, já jsem si to hned na začátku neuvědomil a ten druhý díl jsem... Tam je další loď? Cože? Helmo. Ne, to je asi ona, že jo? Protože to není možný, aby tady byly takhle dvě. To bude asi ona, jo. No, takže jste mi zaspamali s tím dřevným mečem. Jo, já si ho udělám, prosím, jenom mi to už nepište, já budu hodnej. Já už budu hodnej. A já se tady teda někde jako zabydlím. Jenom nevím kde. Bude to asi někde dál, aby mi teda nezničili ten barák, jak jste mi psali. Takže... Nebo si prostě můžu hodit čestku k ním. No to je... To je v podstatě jedno. Já si zabydlím někde... Až tamhle v rohu. Tam určitě stavět pak nebudou, že jo? Doufám. Já si zabydlím... Třeba až tady takhle. Jsem si hodil jenom čestku. Hezky pod železem. Tak. Teď si tady udělám krafťák. Kdo potřebuje dům. Tak, tady si dám pec. Tam si sem světlo. A máme luxusní baráček. No, proč nemůžu kliknout? No. Dobrý. Trošku zabugovaný, ale dobrý. Já si musím vyndat ten půl litr. Tak, dobrý. A sem si dáme čestku. Takže si můžu vyprázdnit tyhle všechny nepotřebné věci. Aha. Jídlo si u sebe nechám, meč nepotřebuji, protože si udělám tamten, že jo. Tak, tu sekeru si u sebe ještě nechám a udělám si takhle. A udělám teda ten dřevěný mečík. Tak. Psali jste mi, že je nezničitelný. A další věc, takže R-ko. Jo, R-ko. A klikneme na backsword. Jo. Měl by mít tu funkci, že mi to takhle opustuje. A když kliknu na R-ko ještě jednou, tak si to můžu vylevelovat. Jo. Dobrý. Takže si to vylevelujeme, ono nám to bere. Levely to jsem asi neměl dělat. Jsem měl expit. Já jsem blbej. No tak nic. S těma dle HPčkám to už přežijem. To kolik máme? 2, 4, 6, 8 HPček. No bude to těžký, ale... Zvedneme si damage. Tak. A tady si dáme... Dám si sharpness. Tak, dáme si sharpness. OK, takže by to... No, není to špatný, dobrý. Tak to jste mi poradili dobře, to vám děkuju. Dál si uděláme ironový krumpáč hezky. Tak. A ještě dneska půjdeme do nějakého dalšího... Dungeonu, ho projdem teda. A bude to tamhle ten, jak se po něm jde nahoru, protože ten bychom zvládnout teoreticky měli. Nějaký to vybavení máme. A já si ještě tady dám takhle postel. Tak. A co jsem to ještě chtěl, nějaký torčky se vytvoříme. Tu loď prolejzat nebudem, protože na to fakt ještě věci nemáme. Ale částečně ji můžem začít rozebírat, když to tak vezmu. Takže já si takhle vezmu prostě iron a dodělám si kalhoty ještě, ať mám... Ať víc prostě jako vydržím, aby mě hned nezabili. Tak. To můžu zahodit. To se ryby sežerou. Tak. Tohle se vrátím, vezmu si nějaký dřevo, to by se mohlo hodit. A já se ještě podívám. Počkat, ještě si udělám tu sekerku, ale už nemám ani kobl. O, to je špatný, nevadí, natěžíme. Je to asi nejhorší možná varianta, jakou můžu zvolit, ale co mám dělat? Potřebuji kobl, pak si udělám důl. Tak. Vylezím nahoru. A udělám si sakáru.
Protože bychom s těma villagerama mohli hezky tradovat. Jo, ještě jsem si měl vzít svý cídla, ne, nepotřebuji, mám chleba, jo, ale stejně si vezmu víc cídla, protože mám vlastně, jak to mluvím, protože mám vlastně stejky, jo. Teď ještě zjistit, co pak ty Číňani vykupujou a co pak prodávají. Hele. Hello, my name is Hachewa Kovato. Fishing is the consuming work and I don't know if I will be able to meet to my quota for today. Do you think I could get to help me? Jo, můžu ti pomoct. Thank you for your... You should be returned to my wife. OK, takže já mám najít jeho... Počkej, ať pomůžu kam. Ne, ty, hajzle! On ho zabil. Co když to byla jeho manželka? Takže se ne. Hajime Komatsu, takže musíme najít paní Hajime Komatsuovou. OK. A kde pak bydlíte, pane Hajime? Yuvana a Orči. To není ono. Nana Komatsu, není to ono? You are like in three love. No fish. Aha, já musím nachytat jako ryby. Počkej, já ne, já tě čornu, kámo. Jo, takhle, moment. Já mám nápad. Já ti dám. Chytat ryby jen tak, já ti dám. Počkej. Ti dám locket chest, já ti dám. Oh my god, je to krystal? Jo, je tam krystal. Tohle se si vzít nemůžu. Ale když jekle... Aha. Dobře. Jo! Oh, hehe. Dej tam rybky. Nana Komatsu, já vím, ale... Paní Komatsuová, já nemám ryby. Pane Komatsu, dejte mi ryby a já je dám paní Komatsuové. Tak rybařte. Já se tady jdu zatím kouknout. No, vemte si ryby, pane Komatsu, a dejte je tam hezky. O, co to tam skáče? Nevím, ale zabiju to. Pojď, já skáču taky. Tak. No, to jsem přeletěl. Takže. Jdeme se kouknout. Kde mají tu hlavní budovu? Kvůli tradování, že jo? No, tak pojď. OK, takže co odkupujete? Odkupujete železo, to se mi hodí. Odkupujete ryby, no, tak železo to mám dost, tak to vám prodat můžu, že jo? A co pak potřebujete na výstavu? Cobblestone a... Touch. Co je touch? Ještě potřebujete gravel. Mhm. Dobře, takže... Touch. No. Dřevo máte, gravel nemáte, cobble nemáte, touch nemáte, takže musím se na 90 gravel. Hele, gravel! No. Dobře. Já vám ho teda dám. Budete to mít díru, ale pane... Pane Komaču... No, už jsem zapomněl jeho jméno, pardon. Ale... Když chce teda jako gravel, tak počkat. To je asi jejich cesta. To nevadí. To vůbec nevadí. Já jim tam dám cobblestone, to bude vypadat taky pěkně. Tak. Sorry, ale vy chcete gravel. A já ten gravel... Nejste teď jako naštvaný, že ne? Jo, asi jste. Dobře, to nevadí. Pojďte sem, paní Komatsuová. Tak. Ne, vy hledáte ryby, ty ryby nemám. Já potřebuju tu druhou paní Komatsuovou, která prodává tady. Kdo z vás tady prodává? Ono už je večer zase. A. Dobře, pane Komatsu, máte tu už ryby? Oh shit, já to asi poděl. Dobře. Pardon. Já nechtěl. Sakra. Dobře, tak se vyspíme, jo. Proč začneme něco dělat? 10 minut tady už jenom
dělat blbosti. Ale to nevadí. Takže, teď se můžeme vydat za paní Komacovou. Kouknout, jestli... O, rybičky! Funguje to, funguje to. Paní Komacová! Paní Komacová, pojďte sem. Paní Komacu. Kde jste, paní Komacová? Tak paní Komacová, pojďte sem. Jo, tady, paní Komacová. Jo! Funguje to! Já! Nemáte zač, paní Komacová? OK, takže já tu můžu prodat krajivo. Tak. Kolik ještě potřebujete? No, ještě tak 50 grejvů, dobře. Až to tady opravíte, tak já ho zase nakradu, OK. Ale teď už jdeme do dungeonu. Teď do jakýho? Zvládnem ten slodí, nebo nezvládnem ten slodí? No, se obávám, že nezvládnu. Psali jste mi, ať vytěžím ten velký strom. A já se obávám, že to jsem zkoušel už na liveu a tam na ten trikaptátor nefunguje. Ale nápad to je dobrý. Možná až budu mít takovou tu special sekeru, že to půjde. Ale nebo že bych šel vykrást omletu. Ale ne, tam mě zabijou, já vím, oni tam jsou úplně hrozně dobrý. Já když jsem tam les na livestreamu, jak jsem tam byl, ještě o něco lepší. Vlastně jsem nebyl lepší. Měl jsem v podstatě taky iron armor a to. Ale nedal jsem to, no tak... Zkusím to, zkusím to. Jdeme na to. Musím tu něco počořit. Já se chvíli budu pak těžit v offscreenu, abych se natěžil prostě nějaký takový ty základní věci. Zkusím najít džungli, jestli tady není někde v blízkosti, protože když tu džungli vytěžím, tak jim, tak paní Komacové můžu prodávat dřevo. A paní Komacová má ráda dřevo. Protože mají všichni rádi dřevo. A ne, oni mají rádi rejži, no to nevadí, ale prostě paní Komacová má od teď ráda i dřevo, ano. A, takže jim prodáme dřevo a vyděláme, to dřevo jim sebereme a to, co jim sebereme, jim zase prodáme a to, ne, to je podvádění, to dělat nebudu. Já přece nikdy nepodvádím, mě všichni znáte. OK, jsme na lodi. Vypadá to tu klidně. Počkat, tam jsou želvy? Nemám peaceful. The fuck? Želvy? To budu bojovat se želvama? Jako vážně? Aha, ne, nebudu bojovat se želvama. Dobře, dobře, ne, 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 ne. Ne, dobře, já chci zpátky, já chci zpátky, já chci zpátky. Dobrý, dobrý. Já jim on spadnul, to je debil, to je debil. Dobře, tak já se najím. Ale nebude vám to dát douby. Pojď. Au. Já mám taky meč. Pojď. Ty nejseš sice Komacu, ale jsi blízko Komacu a to ne. To se nemůžeš dovolovat to tak. No, ono tady XP celkem pěkně. To se mi líbí. Jenom nechápu, co tady dělají ty želvy. To jako, že... Fakt nechápu. Hele, ty jsi boss. Jau. Au, au. Počkej, první zabiju tady toho. A, dobrý. A ty jdem do tebe. OK. Ale se musím kouknout na mobil. Kdo tam? Počkat, někdo mi píše. Moment, musím se... Na. Dog. Tomcat, open window, nigger. The fuck? Dogu! Aha, počkejte, on tam je dog, on tam je dog, moment, moment, moment. Hej dogu, já točím Xbox! Takže jsem tu zpět a on zrovna přišel dog. Já už jedný kasi! A já tady teda ještě vám ten, au, díl musím dotočit. Jenom jsem teď trochu udechaný, protože jsem běžel před dogem, který dělal hrozně hardcore triky na koloběžce. Pak se mou jebnul na lidský, to uvidíte video. Chujáre, já jsem ještě nejet, takže já se budu muset najíst. Oh shit, ne, to je boss, to je neviditelný boss. Ne, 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 co to bylo za chujára? To je boss tady toho,
tady ty ironové lodi. Prostě. To ti ty věci zůstanou? Jo, ale expi ne. To je trápný. No to je. Ale já prostě potřebuju toho bose zabít. Protože já mu dám... já mu dám chujárovat na mojí lodi. Prostě to je moje loď, kterou jsem si přivlastnil. A tady to je, já jsem si říkal, proč tady je tak málo těch bosů. Protože teda málo těch lidí, protože já jsem už jednou na tomhle tom, nebo na livestreamu, pokud sledujete, jak jsem viděl už jednou tady tu loď a jakože jsem ji večeřil. A byl tam taky boss, ale byl jednodušší, protože, ale bylo tam zase víc jedlen z těch pošuků. Já jsem vůbec nevěděl, že tohle to byl boss. Aka, teď skapeš. Ne, já skapu, dobře, vyhrál se. Nevyhrál se. Ale počkej, on to má pořád stín. Ne! On byl pode mnou. Oh shit, luck. Kde jsi? Já ho zabil. Zabil jsem bose. Oh my god, truly. Aha, dveře. Dobře. Cockies. Luck? Jo. Tohle je to, co se mi nějak boxu líbí. Všetko beru. Moment. Nic tu není. Jdeme dál. Ok, kouknem se nahoru. Oh shit. Pojď chujar. Ne. Tak, kape, já se tě nebojím. Tak, s tím štítem si pán, co? S tím štítem si pán, ale bez něj si hovno. Ne, dobře, jsem hovno, mám malo hápek, počkej, se zregeneruju. Kde je dobrá voda? Ne, to není dobrá voda. Moment. To je dobrá voda. Ne, to stěnu vypít. Dobré. Dobrá voda, regeneruje. Tak. Nahoru nepůjdem, to je nebezpečný, to bych spadnul. Ale koukneme se dolů. Co to bylo? Aha. Oni tu mají dveře. Já tady slyším želvy, ty vole, co tady dělají želvy? Tady je spací místnost. Nevím, na co mi to je, ale to cool. Já si teď nechám asi nějaký ty levely, abych měl ještě více lidíček. Motor! Vy už neodletíte. Já vám dám odlítat z mojí lodí. Dobře, ten obsidian se nevykopu, ale teď už neodletí. Tak, teď ještě najít, pokud někdo z vás ví, kde tady jsou skrytý čestky, tak mi to řekněte, protože já jim večeřím. Jdeme. To je prázdný. Já jsem viděl asi jinou verzi lodě, protože tady někde jsem viděl, že tam je ještě kabin. Jo, takhle. Ježiši, co to bylo? Ty vole. Já jsem lek. Já mu dám chujařit tady v té tajné místnosti. Ono se tam chodí jenom bokem. Dobře. Není tajná. Potion of poison. Já se tenhle. Nechci. Proč tady mají takový divný... Aha, tady ještě slowness. Jo, to byly špatný poušny. Ne, počkej, já si umřu, co? Ne, umřu, to je v pohodě. Erko. Ne, dobrý, neumřu. Dartik. Ale co chci říct? Hodiny ty potřebuju, to je užitečná věc. Karkaj si vezmu. Pro tvoji informaci, jenom že ti také do toho skáču, jo? No. Tak jak jsi tam měl ten Potion of Poison, tak no. Stačilo použít ten Gunpowder a mohl to na ně hodit, ale jako v pohodě. To mě nenapadlo. Jo, clever, bye! Level up, dobré, levnul jsem si to. Tady už asi nic není. Dobrý, tak to jsme večeřili, tady jsou knihovny, ty si vezmu, pokud budu mít někdy silk, to jsem nechtěl, touch. Vezmu si nějaký ty iron bloky, jako abych... Počkej, dá se na to dát celk touch? Na to se asi nedá dát celk touch. Ne. Protože ono by to mělo fungovat jako krumpáč, se mi říkali. Ale... OK. Takže tady jsme to asi vyčeřili všetko. Jsou ještě nějaký na křídlech, ale na ty pečem. A my můžeme jít ven. Ne, to je druhá strana. My můžeme jít ven tam.
tam, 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 tam. OK, takže máme nějaký další věci a mohli byste se podívat ještě do toho druhého dungeonu. To zní jako cool idea. Počkej, ne, to jsem nechtěl. Tak, teď potřebuji knížku. A kouknu se, co je tam ten hašiš, co chtějí koupit. Protože to jsem fakt... No, ryby. OK. A pak, že ryby nejsou v troubě. Tak, to vezmu. To co bylo, nějaká další krysa? Ty zvuky jsou tady fakt, fakt hrozný. No, ty je neslyšíš, dogu, protože já mám sluchátka. Ale to... Jo, to ty vlastně vidíš. OK, já jsem tady tak trošku ukradl podlahu. Ale ukáž, touch. Počkat, oni si ten touch vytvořili, jo. Ukáž. Tat. Co je touch? Vždyť to tady nikde není. Paní Lakatošová, která z vás je ta... A vy se mnou nebudete obchodovat, protože je noc. Jasný, chápu. Dobře, takže tenhle ten díl asi nebude tak dlouhý. Já bych tenhle ten díl teď ukončil, protože tady je dog. A mezi tím si v offscreenu natěžím nějaký dřevo, nějaký kobl a jak zapnu nahrávání, tak si půjdeme tradovat a pak půjdeme do dalšího dungeonu. Mezi tím ještě vytěžím tamhle ty iron bloky. Takže já se s vámi loučím, čus.